Zase a dneska budeme hrát Riody. Rio budeme hrát a budu se snažit dát win. No, bude to asi těžký, ale já to aspoň zkusím a doufám, že to bude dobrý. Dávajte odběr a my se za tím spouštíme asi za to. Tak, my už to našlo hru a já doufám, že dám ten win na poprvé, protože tady nechci být 2 hodiny, protože tolik nemám čas. Potom budu muset něco dělat. No, kdybyste očekávali takový lagy, tak já totiž mám tak malý FPSka. Takže kdybyste čekali nějaký lagy, tak to není na videu, ale normálně ve hře u mě. Jo. No. A další video vám napíšu na shortech, takže být vám, abych hned utíkal po tady tom videu se podívat na shorty, protože tam budou věci, jaký budou videa. Tady máme dešedý superlinky, to bude těžký. A já to dám, víte, to dám. A byl bych rád, kdybyste mě podpořili lajkem a odběrem, protože se blížíme k 10 odběratelům a chtěl bych dát těch 10 odběratelů co nejdřív, protože se snažím dát 100 odběratelů, protože prostě mám takovou věc, že prostě si od malička, když jsem byl malý, tak jsem se chtěl být youtuberem.